No, Sophie, to by tady vybouchla bomba. Ne, ne. To je jenom moje fyzika. Byl tam jeden penál, jedna učebnice, jedna mikina. Sophie, ty se tady válíš. Ale víš, co je dneska za den? Neděle. No, a co bude zítra? Pondělí. A potom? Tedy. A potom? Středa. No a co se děje ve středu? Letíme na prázdniny. Nepůjdeš do školy jeden den a letíme ve středu. To je hrozně hezký, že tleskáš. Ty jsi říkala. No to šš. To je hrozně hezký, že tleskáš, ale ty musíš zabalit kufr. Protože je neděle odpoledne, nejseš tam vidět, pojď sem. Nikdo tě nevidí. Je neděle odpoledne, v pondělí jdeš do školy, v úterý jdeš do školy a ve středu jedeme. A letíme. Letíme tedy. Letíme. Jo. A kam? Kam letíme? No to máš tady v krabici. To je ten druhý papírek. Proto ti to chci podržet, tu krabici, abys to mohla otevřít. Já jsem to má třpitek. Tak vezmi si papírek. Tak se dozvědím, kam letíme. A můžu jim to ukázat? No jasně, že to můžu ukázat. Takže to ukáž jim. Já to vlastně vidím v hledáčku. Takže... Ha? No už se můžeš podívat. Už modrý čtvereček. Co to má znamenat? Počkej, jim to ukážu, aby věděli, kam letíš. Mami, že to je počasí. Ano. Ty jsi si myslela, že to budeš mít tak jednoduchý, že ti hned teďkon řeknu, kam letíš. Pokaždý mi nadáváš, že nevíš, jaký tam je počasí, aby jsi se mohla zbalit. Takže tady prozatím máš počasí, aby jsi se mohla zbalit. To jsem hodná, viď? Moc hodná. Pominka. No. Víš, jak tam mám ten můj obraz? Slavný obraz, ano. Je tam to místo, nebo ne? To ti neřeknu. Proč ne? Sophie, to ti neřeknu. Proč ne? Proto. Proč ne? Teďko? No, prosím, jenom něco, nějaký malý tip. Tady máš středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, 18 stupňů až 19 stupňů. Takže docela teplo. To letíme do tropech, nebo co? Neletíme do tropů, to by bylo o 10 stupňů navíc, aha, ale podle toho se můžeš zbalit, ne? Itálie to není, třeba Španělsko. Třeba Španělsko. Protože je tam docela teplo, dneska tady sněží. To dneska sněží. Třeba na jihu Španělsko. Třeba. Barcelona třeba. Třeba. Nevím, jestli to je na jihu, ale... A vezmi si sebou pohodlný a hezký oblečení. Plavky? Ne. Tak je to město. Máš 19 stupňů, prosím tě. Jo? Jo. Takže jdem balit. A prosím tě, Sophie, balíš se na 5 dní. Takže 10 outfitů. Nepřehánět. Jo? Jako jeden outfit na ven, potom jeden outfit na večeři, a třeba jeden outfit na snídani. Máš jeden nějaký... kufr na 5 dní. Jak velký? Ten velký? No ten velký. To se vyjde spoustu. Jo, jo, jo. Tak jdeme balit. Jdeme balit! Už jsem si vybrala pár kusů. Jakmile si takhle vybírám ty kusy, tak nemám to moc vymyšlený. A já si to všechno zkouším samozřejmě. A jako nakonec asi vyberu jenom jeden, ale já mám pár vizí. Vize? Jako
Chápeme. Vision. Tak uvidíme, co s tím udělám. Ale já si to zkouším, protože můžu si to představovat nějak jinak. A potom to oblečení má úplně jináčí tvár, prostě to vybrat debilně. Takže teď se jdu všechno vyzkoušet a pak se rozhodnu. A třeba něco odebrám nebo přidám, se podívám. Já jsem přistěhovala zrcadlo a nedopadlo to moc dobře. Takhle je první look. Je to hustý. Prostě jenom bílý tričko a tady ten kabát. Koupíte. Džíny. Bílý tričko, kabát a jedeš. To je přesně to samé, akorát jsem přehodila tady ten svetřík s korálkama přesto. Tady to, jako nevím, jestli bych to zapínala, akorát teď mám ty korálky. No, až potom vymyslíme, ale líbí se mi to. Teď jsem si akorát přes ty džíny přehodila tady ten svetřík. Taková včelička na tom. Mně se to líbí. Je to hodně basic outfit. Tady to je ten samý svetřík, jak jsem měla předtím. Akorát jsem to udělala takhle černý a je to víc outfit na večer. A takhle perličky k tomu. Chápete ten vibe? Já nevím, jestli se mi to... Mně se to vlastně líbí. Líbí se mi to. Fit. Tento je trošku víc funky, ale jako líbí se, nevím, jako trošku strakatý takový. Tady je to vidět, to možná chápeme. Tak co, Sofie, máš to připravený všechno? Jo. Yeah. Vejde se to do kufru? Snad jo. To musíme hned vyzkoušet, kolik toho máš? No dost. A nějakých 5 svetrů, 3 kalhoty, 2 trička, sukni. Košily, 1 sukni. Pyžamo. Jako, není toho tak moc. Když je to na 5 dní, tak. A tady jsou kabelky. Takhle vypadá jedna, takhle druhá. Máš tam i roušky, viď? Připravena. Moc hezký. Tak jdeme to dát do kufru, jestli tam všechno vejde. Tak kufr je zatím zaplněný do polovičky. Až tomu jsme dát boty, všechny ty krémy, make-up, nabíječky. A hlavně, kdyby jsi něco koupila, aby jsi tam taky to vyšla. Ještě tam musíme dát ten kabát. Yeah. No tak to je jen tak. Nebo v tom pojedu. No, ještě máme teda spousta věcí, co dělat. A uvidíme vás ve středu ráno. Jo. Yeah. Tak, Sofie, jsme na letišti. Je středa ráno. A teď se dozvíš, kam letíme. A kam? Řekni mi. Já mám takovej speciální způsob, jak ti to sdělím. Speciální? No, hodně speciální. Hned to uvidíš. Ježiš, tam je hromada lidí a koukají na nás. To je velká hromada. Tak tady, Sofie, máš ode mě dárek. To si teďkon otevřeš a hned zjistíš, kam letíme. Děkuji. Like I
já jsem na to koukala, jako. Ha? Jako já jsem koukala nějaký kafe tam, jako já nevěděla. Potom jsem viděla tu Eiffelovku. A zjistila jsem, že letíme do Paříže. Sophie, letíme do Paříže. Tam si chtěla už strašně dlouho, vej? Jo, hrozně dlouho. Jsem tam měla 150 fotek na tom moodboardu tam. No. A minule jste se hodně spletli. A mysleli jste si, že letíme do Paříže. Tak teďko letíme do Paříže, lidi. Jo. Má být i hrozně hezký počasí, tady v Řecku je hnusně. Já jsem si říkala, jako 20 stupňů, to no. Musí být někde trošku víc na jehu, když tady je tak hnusně. Takže budeme v Paříži. A budeme točit spoustu videí. Ještě nevím ani jaký, ale jo. Super videa. Lidi, já jako letím do Paříže. Do Paříže. Já chci určitě jít do La Dure ochutnat makronky. Chci vidět i tu ulici, jak tam jsou všechny ty Chanel a Dior, všechny takové ty drahé obchody a Eiffelovku. A chci, jak je vždycky ten light show vidět s tou Eiffelovkou, jak, s tou, jak je takový disco z toho. A tak, o můj bože, vyletíme do Paříže. A my jsme to teď probírali i v historii, tu Paříž, jako v dějepisu. Při dějepisu jsme probírali Francii nedávno, tak něco o tom i vím, takže to se zrovna hodí, je to úplně super a já tomu nemůžu ještě furt uvěřit. Já chci ukázat můj fit, mami. Všechny to zajímá. Strašně zajímá. Drž to, prosím. Děkuji. Takže tady mám modrou roušku a mami, můj fit, ne můj hlavu. A pak tady mám zelinkavou mikinku Brandy Melville. A pak tady to je Pull&Bear, si myslím. Tady to je jedna řecká značka Divon LDN. Furt se mě ptáte na storíčko, nosím to každý den normálně. A ty šponovky jsou asi Stradivarius. A pak mám Jordans. A tady to je za Dick Voltaire. A pak kryt je mobil Fox. Tady jsme si sedli, lidi. Já jsem tady úplně běžela, aby jsem cítila poslední stůl. To bylo dramatické. Jako já vím, že teď tam je prázdný stůl za mnou a předtím nebyl. A objednali jsme si dva saláty a kafe a vody. Jsme na letadle. Je tady turbulence. Jsme v Paříži! A někdo klepe. Někdo k nám jde na návštěvu. Čauky! Jsme v Paříži! Tady je skříň. No to řekni, že jdeš dělat room tour. To je klasika, jestli se koukají na můj kanál, tak to ví. Třeba jsou na tvém kanále poprvé, takže musíme říct, že jdeme dělat room tour. Jdeme dělat room tour Paris Edition. Paris. Bonjour. Buongiorno. A to je to už bylo. Bonjour. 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 Lidi, prosím vás. Já jsem dělala Duolingo, než jsme sem přiletěli. Je m'appelle Sophie. Un croissant, por favor. Merci. S'il vous plaît. S'il vous plaît. A začala jsem dělat ty první dvě lekce. A tam pořád bylo, že kočka má pizzu a pes žere pomeranč. Takže nevím, co budu mít tady za konverzaci v Paříži. Ale ty udělí romtour. OK, tady je skříň. A tam jsou pantofle. A žehlička. Tady máme kufry. A zrcadlo na fit check. Mami, ten pokoj je tak velký, že tady můžu udělat i hvězdu. Wow. Peří. Tady můžu udělat ty show. Jedna, dva, tři, čtyři,
Sofie, tady za chvilku někdo přijde a řekne nám, že se máme vystěhovat. A tady mám postel. Víš ty, Miki. A udělám kotrmelec. Mami, já tady můžu udělat i parkour. Sofie! Smatři. Ježiš. Tady máme obraz. Je to abstrakt. Lampy. A tady si můžeme udělat čajček, kafíčko. Máme tady i vodičky. A tady je lednička, kterou nebudeme otevírat, protože nechceme zbankrotovat. Jo, a tady můžu sedět. A dělá domácí úkoly. A dělá domácí úkoly. Mami, já sedím jako slečna. No to jo, no. A potom tady máme fenster. To je němčina. Jak se řekne okno francouzské? Nevím. Harry! Jež to smrdí jak jídlo. A já mám hlad a jdeme na večeři. Jo, ještě jsem jim neukázala koupelnu. Lidi? Ne, nic neprozraď. To je vtipný. Tady je koupelna. Je to velký jak... Nevím co. Tady je sprcha. Ale ty Francouze jsou nějakým... jináčí. Víte, normálně kolem ty sprchy... Je nějaký sklo, nebo závěs? Ale tady, já nevím, chtějí tancovat po celém pokoji, takhle s tou sprchou? Já nevím. Jdeme na večeři. Jdeme na večeři, já se tady převlíknu, abych měla hezčí fit, než... Tady, jak bydlíme, se to jmenuje Náměstí Republiky a tamhle je náš hotel Crown Plaza. A jak vidím, tady je hrozně moc restaurací, takže máme hodně velký výběr. Je 10 hodin večer, jsme zpátky na pokoji a jdeme spát, protože zítra ráno nás čeká namáhavý den. Máme takovou projížku Paříží a půjdeme na Eiffelovku, viď? Je. Mám to ještě nadávat na storyčka. A jestli mě nesledujete tady na Instagramu, tak se tam jmenuji Sofia Skalkosová a bude tam výběr z Paříže, jestli se chcete podívat na různé věci z Paříže a můžete mrknout na moje storyčko, tam budu dávat hodně věcí. No a my doufáme, že se vám dnešní video líbilo a nezapomeňte mi zanechat like, tak mi udělat odběr. A budou další videa z Paříže, tak se můžete na to těšit. Ahoj, Agapes. Ahoj.